4-0, Kopanina nad Střešovicemi, vítězné derby, trenér domácí Salif Mebus se bude zřejmě spokojen. No, tak nemůžu být, že bych byl nespokojený, tak takhle, no, bylo to těžký do toho prvního gólu, no. Po prvním gólu to bylo jako vlastně s tím Otuletem. Mám zimně druhý poločas, byl v naší režii a zaslouženě jsme vyhrali. Možná už v první půli se čekalo, že proti mladým klukům ze Střešovic nastoupíme s větším náporem? No, tak s větším náporem. A myslím, že se to šetřili kluci do toho druhého poločasu a myslím, něco řekli o poločase a bylo to dobrý. Já jsem spokojený, tři body jsou doma. Nakonec 4-0, poměrně vysoký vítězství, takže jste nakonec to čekal? Že takhle to bude jednoznačný? No, takhle to bude jednoznačný, jsem určitě nečekal, když jsem viděl, že minulý týden porazili Vršovice 5-0, tak jsem jako čekal, že to bude trošku jako vyrovnanější, ale kam potom, hlavně po tom druhém gólu už si myslím, že soupeř už nečekaně brzo rezignoval. No. To mě docela překvapilo. Jak se líbila atmosféra dnešního zápasu, derby Prahy 6, nástup s přípravkama, poločasný zápas přípravek, jak se ti líbilo? Jo, skvělý nápad, já myslím, že se nepamatuju, že bych to někde viděl v nižších soutěžích, no. Tak jako myslím, že skvělý nápad a byl to moc pěkný ty co partie, no, s klukama. Samíku děkujem, držíme palce do dalších kol a budeme se těšit zase i na rozhovor. Děkuju, budeme si držet palce všichni.